Ach ne, zdá se, že máte Pirátskou akademii Gáchův život 2. Pirátství je podle autorského zákona závažným trestným činem. Další informace najdete na lunime.com/antispojovník-pirasy. Pro vaši vlastní bezpečnost je jasné, že jste zařízení vypnuli. Máte 5 šancí. Dlouhé O jste zařízení nevypnuli. Nyní jste ztratili šanci, nyní zbývají 4 šance. Vypněte prosím své zařízení, jinak ztratíte další šanci. Vážně, zase si nás neposlouchal. No tak, dobře, dám ti 3 šance, pokud nás budeš ignorovat ještě 3krát, pak se stane něco špatného. Vypněte zařízení, prosím. Děláš si srandu, zase si nás neposlouchal. Teď s nás šílíš a nemáš nás rád, když se rozčílíme, zbývají 2 šance. Vypněte zařízení. Dobře, ty se opravdu začínáš dostávat na naše poslední herby? Přísahám, že budeš trskat, toto je vaše poslední smalovina, pokud nevypneš své zařízení do dalších 10 vteřin, tak se vám nelíbí, co se děje nexty. To je to, co jste požádali o toto.